Dobrý den, dejte mi minutku vašeho času a já vás přesvědčím o tom, že se vyplatí změnit váš pohled na firemní IT. Určitě musíte nepřetržitě přemýšlet o jeho problémech, o jeho limitech a investovat do oprav a řešení opakujících se problémů. Ano, mohl bych vám nabídnout ještě větší server, ještě větší disky, super datacentrum nebo konzultace, ale neudělám to. Raději vám nabídnu nový přístup k firemní infrastruktuře. Ten vám hned z několika důvodů významně ušetří peníze a zajistí pohodlnější život vaší společnosti. Jmenuje se Public Cloud. Díky němu můžete veškerou infrastrukturu přesunout do neomezeného mraku výkonu a s jejím provozem si nemusíte lámat hlavu. Nechte to na nás. Ušetříte jednoduše. Nevlastníte a nespravujete serverovou infrastrukturu, neřešíte datacentra a můžete mnohem efektivněji využívat kapacitu svých lidí. Tím dosáhnete až 2/3 úspor. Představte si, už zase potřebujete server. U nás na tyto starosti můžete zapomenout. Platíte jen za výkon, který momentálně používáte. V našem mraku máte všechna svá data bezpečně zazálohována. Neváhejte si do něj sáhnout pro jeden ze scénářů obnovy dat. Pečlivě oddělíme vaše data od okolního světa. Vlastníme páteřní síť po celé České republice a dokážeme vás tedy připojit do mraku s nejvyššími parametry bezpečnosti. A to takhle. Investujte tam, kde se to opravdu vyplatí. IT infrastrukturu si prostě pronajměte.